televize Nova uvádí Tisíc a jedna noc. V českém znění Jan Šťastný, Kateřina Lojdová, Filip Jančík, René Slováčková, Marcela Nohýnková, Jan Vlasák, Petra Hobzová, Hana Igonda Ševčíková, Martin Sobotka, Růžena Merunková, Zuzana Hikišová, Vojtěch Hájek, Radana Hermanová, Karel Richter, Jindřich Žampa, Anna Marie Šedivková, Aneta Talpová a další. Zvuk Michal Kraus, produkce Martin Kot a Marcela Bártová, dialogy Anna Fialková, režie Marek Tomažič. České znění v DV agentuře SRO v roce 2011 vyrobila CET21 společnost s ručením omezeným. Večer. Promiňte, že máme zpoždění. Byli jsme zaneprázdnění. Ovšem, pane Onure, v pořádku. Co na to říkáš? Připravila jsem vzorové stoly. Jak nádobí, tak i ozdoby. Upravíme je podle toho, jaké barvy si zvolíte. Svatební dort si vyberete z katalogu. Můžeme si promluvit o jídle? Samozřejmě. Prosím. Hele, přijdeme po tamtěch schodech. Půjdeme tudy až k svatebnímu stolu. Kousek se projdeme. Jistě, madám. Tak co? Řekni, jestli se ti to nelíbí. Čekám zprávu od starosty, kdy nás oddá. Oddá nás starosta. Mm-hmm. Starosta. Souhlasil. Zítra se dohodneme na čase. Obřad přizpůsobíme jeho času. Souhlasíš? Čas i zbylý program. Tak. Tamhle bude stát bílý klavír, tamhle housle, přímo tam, vedle čelo a kontrabas. 25členný orchestr. Bílé lilie? Co říkáš? Co říkáte? Co mám říct? Je to úžasné. Takže ti to vyhovuje? Ovšem, Onure, vůbec o tom nepochybuj. Paní Nuro? Ano? Stoly budou i nahoře, že? Ano, pane. Některé stoly budou i uvnitř. Rozmístěte je tak, aby nebyly moc daleko. Samozřejmě, pane. Všechno bude vyhovovat vaší představě. A kolik lidí pozveme? No, asi 750. 750? Ano. Není to moc? Naopak, málo. Neviděl jsem ještě tvůj seznam. Možná jich bude 1000. Na mém seznamu jich není moc. Neboj se. Dobře, zařídím. Můžeme se podívat? Prosím, pane. Pojď, sedni si. Ještě jednou se tady podívám na rozpočet a pak vám to pošlu. Ano. Prosím. A Aishen, musíme zaplatit zálohu za hotel. Opravdu? Takže už znáte datum. Gratuluji. Jo, děkuju. Jakou částku pošleme? 50 000. Převeďte je hned. Údaje o hotelu už máte. Dále. Dobrý den, pane Onure. Mohl byste se podívat na seznam hostů? Jo, pojďte dál. Můžete jít, Aishen. Jo, jistě. Pěkný den. Vytiskla jsem ten seznam z huliti na počítače. Myslela jsem si, že ho chcete vidět. Sedněte si. To je starý seznam. Seznámí vás Šermin Šeherezáda, moje snacha. Dobrý den. Dobrý den, jsem ráda, že vás poznávám. Já taky. Nemůžu tomu uvěřit. Jste krásnější než na fotkách. Že ano. Svatební šaty pro vás budu šít s potěšením. Děkuji vám. Kdy Hulit ten seznam obnovovala? Netuším, byl v tom nepořádek, ale upravila jsem to. Teď jen přidám dodatek. V pořádku, jste skvělá, díky. Není za co. Můžu vám ještě nějak pomoci?
Odpočiňte si. Prosím vás, dělám to ráda. Snad budete chystat i sestřin svatební seznam. Doufám. Tohle je francouzská krajka, paní Šermín? Ano. Pokud se vám líbí, objednám ji pro vás. Paní Šermín, všechny látky, které na to použijete, musí být v nejlepší kvalitě. Krása. Přeju si, abyste na to neustále myslela. Ovšem, paní Peride, budu. Připravujete šaty pro budoucí manželku Onura Axala. Věřím, že je budete šít s velkou pozorností. Ano, nepochybujte o tom, spolehněte se. Jsem z vaší nevěsty unesená, paní Betuli. Je krásná. Dneska se mi tam vůbec nechce. Ty znamená láku. Gany? Ségra, co tu děláš? Pojď, popovídáme. O čem si chceš povídat? Uvidíme se doma, teď spěchám. Říkám pojď, jinak tě před těma holkama strapním. No dobře, tak počkej. Já přijdu za váma, jo? Tak pojď. Aishen má prý uhradit 50 tisíc jako zálohu za svatbu. Vážně? Jo, tomu říkám dobré zprávy. A hle, víš, kde budou novomanželé bydlet? Onur koupil rezidenci na pobřeží. To je dobrý vtip. Žertuješ, že jo? Ne, nežertuju, je to pravda. Nevěřím. Je to tak? Hádej, kolik stála? 2,5 milionu. 5,5 milionu. Nevymýšlej si, Aishen. Sázíš ty částky jak drobný do studny. Je to pravda? Ale jdi. Pošli mi teda důkaz. Dobře. Zase začínáš, ségra? Gany. Nerozčiluj mě, jo? Řekla jsem, že najdeš dům, ve kterém bydlí s tou ženskou. Proč to chceš vědět? K čemu to je, co? Nestarej se. Vždyť se chováš jako maniak. Víš přece, kde ta hydra dělá. Půjdeš tam a budeš ji sledovat. Ale ne. Říkám, že ho najdeš, Gany. Najdeš ten dům. Sorry, ale podle mě je to prostě blbost. Totální. Vybrala jsi model? Jsem na ně zvědavá. Tak dobře, bude nám to chvíli trvat. Uvidíme se v kanceláři. Jasně. A koukej mi ty modely přinést. Šeherezáda byla už v Adleny. Vybírala si svatební šaty. Už se nemůžu dočkat. Kdo ví, jak bude vypadat ve svatebních šatech? Dokončíme tu práci. Víš co, Kereme? Já bych se taky tak těšila na vlastní svatbu. Hodně se mi chyběl, tati. No, vy mi taky chybíte, holky. Moc mi chybíte. Ty už nepřijdeš nikdy domů, tati? Víš, když my si s mámou už nerozumíme. To už tě víckrát neuvidíme? Oh. Uvidíte, určitě ano. Budeme se vídat i dál. Sejdeme se vždycky venku, na procházce. Co? Teď budete chodit vy ke mně. Byť, mami. No jistě. Burčin spí? Ano, madam. Přišli už holky? Přišli. Kde jsou? Šli ven s babičkou. Kam šli? Neřekli. Asi jsou na procházce. Doufám, že nešli za otcem. Nimet, odpověz mi. Já nevím, madam. Tady jsou. Prosím. Fizun Evliolu. Ano. Občanský průkaz. Váš podpis.
Pěkný den. Tahle barva vám sluší. Máte pravdu. Prosím. Kde jsou pánské parfémy? Tak ty jsou tady, pane. Jo, aha. Můžete si je vyzkoušet. Kde je Ali Kemal? Na schůzce s dcerami. Ale jeho žena dovolí, aby se s nimi stýkal? Ne, přivedla je tajně jeho máma. A kdy půjdeš k doktorovi? Vidíš, ani nevím. Asi zítra. Teda, pořádně ti narostlo břicho. No jo, já vím, Sevky. Přitom jsem ve třetím měsíci, budu začínat čtvrtý. Úžasný. Čancel? Řekli ti pohlaví? To mě ale vůbec nezajímá. Opravdu. Chci jen, aby bylo zdravé. To neříkej. Doufám, že to bude kluk. A Ali Kemal se zblázní radostí, Čancel. Vidíte? Takhle. Požádal o rozvod. On to udělal. Spokojený, tati. Proč to říkáš, Fizun? Tvůj syn se mnou rozvádí. To jste přece chtěli. Fizun. No tak, dcerko. Fizun, no tak dítě, netráp se. Fizun. Stalo se to, co jste chtěli. Nechte mě na pokoji. Fizun, drahá. Zbalím si všechny věci a odejdu. I s mými dcerami. Fizun. Nech mě. Ne, mi Hrybán, nepřijdu pozdě. Ano, i já vás líbám, mějte se. Tak co? Potěšil mi Hrybán dopis od starosty? Nevím, neřekla nic, ale radost měla. Jaký dopis? Starosta Alma Aty poslal mi Hrybán osobní dopis s poděkováním za služby. Tak dopis, jo? Prý je skvělá průvodkyně. Kdyby tam měl profesionální průvodkyně, nebyl by tak spokojený. Uctíval jej jako vzácného hosta. Uniklo mi něco? My Hryban se asi starostovi líbí. Kupoval jí dárky, proto se smějeme. Navíc ten dopis. Moment je, ale nedovolíme, aby odešla do Alma Aty. Že ne? Když k nám zase přijedou hosté z Ruska, budeme ji potřebovat. No právě. Co chodí Kán do školky, říká, že se doma nudí. Chce pracovat? Říká, že nechce sedět doma. Není problém, přijmeme ji k nám. Do týmu se hodí, ne, Kereme? Ano, samozřejmě, potřebujeme ji. Jako vážně? Jasně, ať přijde a může začít. Aha, Jasemin, vítej. Dobrý večer. Zdravím. Vítejte. Prosím. Děkuji vám. Fajn. Tak, Šehrezádo, jak se máte? Děkuji, dobře. A vy? Pracovně. Jak se máte, Benu? Děkuji, dobře. Fizun, myslíš, že my jsme z toho šťastní? Nikdo přece nechtěl, aby to dopadlo takhle. Udělali jsme, co bylo v našich silách. Pan Burhan vyzkoušel i hrozby, ale nepomohlo to. Řekla jsem si, že to vyřeším po dobrém. Přišel domů.
Zase odešel. Nefunguje to. Je to snad moje chyba? Kde jsem ji udělala? Celé dny jsem seděla doma a byla dobrou matkou i ženou. Můžeme si popovídat? Ovšem, jen mluv, Gady, co se děje? Šel jsem do obchodu té ženy. A? Je těhotná. Co? 3,5 měsíce. Už půjdu. Nezapomeňte na páteční večer. Pátek? Co bude v pátek? Vidíte? Už to zapomněl. Já jsem jen pořádá večírek firmy, co se tak divíš? Dobře, jo, už vím. Kde se to bude konat? No přece v klubu. Je to neoficiální akce, zkrátka pěkná večeře na ostrově Maxim. A blíž to nešlo, Jasemin? Chtěla jsem letos změnu, Onure. Ostrov je v tomhle období moc pěkný. A že čekám i paní Peride a paní Seval. Benu, přijďte i vy, ano? Dobře, děkuji. Tak brzy naschle. Pěkný večer. Naschledanou. Dneska bude teplo. Kéž by už ta svatba byla za námi. Chci se konečně vrátit do Bodrumu a zaplavat si v moři. To chápu. Přijeď v letě ke mně, Peride. Co budeš dělat doma? Sedět před barákem? Uvidím. Uvidím. Aha. Co pak? Kdo jim tohle mohl prozradit? Co se děje? Pohádková princezna je na cestě do ráje. Jeden z majitelů firmy Biniapy, Onur Aksal, který se bude 16. června ženit ze Šehreza do Evliaolu, koupil palác za 5,5 milionu. A odkud vědí, kolik to mohlo stát? Očekávaná částka za svatbu tohoto sledovaného páru se bude pohybovat kolem 500 000 dolarů. Budoucí manželka Onura Aksala Šeherezáda Evliaolu má už z prvního manželství 6letého syna Kána. Jak jen zjistili, kolik stál ten pozemek? Asi jim ta čísla poslali přes mail. Nejde mi to do hlavy, to je neslýchané. Ale já tuším, kdo to byl. I já. Aishen nezakopla poprvé. Už jsem ji varoval. Udělej, co musíš. Dobře. Nur Hayat? Ano, pane. Nejdřív chci Ismaila a pak řekněte Aishen, aby za mnou přišla. Samozřejmě. To nic. Když mě to mrzí. Hloupý článek. Napsali, že to bude moje druhé manželství i jméno mého syna. Za to se nemusíte stydět. Jistě, že ne. Já se za to nestydím. Tak v čem je problém? No tak, neplačte. Vím, že je to nepříjemné, ale musíte si zvyknout. Onur je známý podnikatel. Proč se pletou do mého života? Co jsem udělala? Nic jste neudělala, Šeherezádo. Žárlí na vás. A na co žárlí? Na všechno. Neplačte. Ale já takový život nechci. Já jenom miluju Onura. Propouštíme vás. Skončil jsem. Pane Onure, vyslechněte... Nechci vás poslouchat. Tohle se odpustit nedá. Ale já jsem jim to neposlala. Aishen, raději už mlčte. Ta zpráva je pořád ve vaší schránce. Ani jste se ten mail odeslaný Zeynep nenamáhala vymazat.
Nemyslela jsem to špatně. Zveřejnila jste informace z mého soukromí. To je trestné. Prosím, pane. Ismailem? Z důvodu prozrazení soukromých informací uvolňuji paní Aishen z pracovního poměru. Jistě, pane. Dva kolegové z ochranky ji doprovodí. Aishen si pozbírá své věci a ihned opustí prostory naší firmy. Taky řekněte technikům, aby zrušili její hesla a uzamkli počítač. Ano, pane. Tak prosím. Moment! Právníci ať podají trestní oznámení ve věci zveřejnění soukromých informací o mé osobě. Ale já... Už jděte! Co znamená ten článek? Podívej na titulek. No a co? Článek přesně na stranu, co chceš? Semo, prosím tě, na co je to dobrý? Udělali jsme Biniapi reklamu. Ach, ty hloupá. Tohle je nemůže rozčílit. Trapný článek. Řekla jsem jim, že nadpis má být princezna vdova. Ano, i já jsem jim to řekla. Ale hold použili jiný. Bojí se firmy. Udělali jsme jen reklamu Šehrezádě. Nečekal jsem, že to dotáhne tak daleko. Myslel jsem, že ho to přejde. A teď je taky těhotná. Už 3,5 měsíce. Až se to dozví, Fizun, bude zle. Nedivte se. To děvče má pravdu. Když chlap cítí, že vztah nefunguje, měl by to říci svojí ženě přímo. Že je nešťastný a chce se rozvést. Pak si může dělat, co chce. Nedokážu se jí podívat do očí. Tak jí zatím nebudeme říkat, co víme. Upozornil jsem Kaniho, aby jí to taky neříkal. Ale dokdy to dokážeme skrývat? Jak to bude pokračovat, paní Nadide? Všechno vyjde najevo u soudu. A potom hold uvidíme, co se stane. Co by se mělo stát? Když soudce uvidí jejich situaci, rozvede je. Děti svěří matce, to je přece jasné. Ale co bude potom? Myslím, až se rozvedou, kde pak bude Fizun bydle? Mohla by zůstat s námi, ale možná nebude chtít. Vezme děti a odejde. Nemůžeme jí držet. Existují na to zákony. Takže pak ani my nebudeme vídat vnoučata. Nevím, paní Nadide, netuším. Ach, Alike, malé, co si nám tu udělal? Nechodíš vůbec na kurz, nepřišel jsi ani na zkušební test. Sonere, hele, nech toho. Udělal jsem zkušební test už dávno. Prostě mám problémy. Co se děje? Něco v rodině? Jo, víš co? Ségra a švára se rozvádějí, s kreditkou jsem na dně, máma čeká v Kajseri na prachy, ale já nemám ani vindru, zkrátka průšvih. Díky a naschle. O, Gany, Gany. Pajdare. Pane Burhane? Stříčku Burhane Nadide. Dobrý den, děti. Pajdare, jdi do skladu a počkej, dokud nevyloží zboží. Gany, ty budeš dnes hlídat obchod. Já jdu do toho. Ano, strýčku. Pojďme. Wow, ty jsi zaujal švagrovo místo. Jo, to je toho. Netrap se. Takové věci se budou dít. Všichni nás sledují. Já vím, Onure, ale mrzí mě to. Je tu všechno, dokonce i fotky domu. Já nejsem zvyklá na takovou pozornost. Já vím. Vykašli se na to. Pojď. Proč tam museli napsat i to, že mám dítě? Jako by to byla ostuda. Jsem na Kána i na tebe velmi hrdý. I že jste součástí mého života, ty to víš. No tak, proč tě trápí to, co si myslí ostatní? Ať si denně píšou, že Onur Aksal je zamilovaný do Šehrezády. A ať to klidně vytisknou na celou stranu.
Nestydím se za lásku. Hele. Hello ladies, can I help you? What do you want? How much is this? This is not good for you. Ale slečny, come on. This is very good. High quality. Vysoká kvalita. How much? 450 Turkish liras. Fíha. Oh. Very cheap. 400. Okay, but just for you. Okay. Okay. Zabal to, prosím tě. Děkuju ti. Okay. Co to bylo? Včera si prodal stejný kožich za 200? Special Kundschaft. Zkoušíš, kolik dají. No teda. Zbytek ti jde do kapsy, co? O to ty se nestarej. To je výhradně moje věc. Naschle. Bye. Projevil se můj obchodní talent. Opatrně, chlape. Dávej si bacha. Dobře, Sunere, to by stačilo. Starej se o školu a obchody nech na mě. Aishen, uklidni se, jo? Ohni, ano? Co ty jsi za člověka? Co si o sobě myslíš? Dala jsem ti výpis jako důkaz a ty si ho poslala bulváru. Zničila si mě. Co je, oni tě propustili? Ano, bez odstupného. Zničila jsi mi kariéru. Ale tak to jsou šílenci. Myslela jsem, že se jim to bude líbit, Aishen. Byl to skvělý článek. Ani ve snu by mě nenapadlo, že tě z toho obviní. Řekla jsi mi, když si to posílala do bulváru? A proč bych měla? Nezlob se na mě, ale přeháníš to. Vyhodili mě z práce. Podají na mě trestní oznámení a já přeháním. Jsi zrádkyně, Zeynep, obyčejná potvora. Víš co? Vem tě, čert krávo. Dost, to stačí. Podívej se na sebe. Když jsi je pomlouvala, to bylo v pořádku, co? Prosila jsem tě, abys mi to dávala. Poslala jsi mi to sama. Co jsem měla dělat? Pověsit si ten výpis na stěnu jako obraz od Dalího? To se mi snad zdá. Co je? Slušností je zaklepat. Nezačínej, prosím tě. Proč jsi nešel za tou ženskou? Už víš, kde ta děvka bydlí? S tebou se člověk ani nenadechne. Gany, nerozčiluj mě, jo? Když nenajdeš dům tý mrchy, nenadechneš se do smrti. Do smrti! Co uděláš, až ho najdu, he? Obviním je, osle. Zavolám policii a obviním oba z nevěry. Aha. Ať si schníjou ve vězení. Bože, ségra, ty vůbec nečteš noviny. Kam ti míříš? Z nevěry už dnes nikoho neobviníš. Zapomeň na vězení. Kde žiješ? Nemel hlouposti, Gany. Jo, nevěra je skvělý důvod k rozvodu. Jestli se chceš rozjíst, prosím. Běž a načapej je. Co to má být? Vždyť on mě podvádí. Jsi úplně vedle, ségra. Ty dokážeš jenom řvát, nic víc. Nevěra už vůbec není trestná. To jim to projde jen tak? Je milý to. I tak ho najdeš. Já jim ukážu, kdo jsem. No tak. Zapomeň na to. Už to přeháníš. Budeš ho hledat? Ne. Promiň, ale to si říkáš, můj bratr. Na tvém místě by každý jiný muž už dávno Alikemala zmydlil. To seš chlap. Tuj, zbabělec seš. Hele, přestaň. A ty zas špatná manželka, něco ti povím. Když se ti hromadili prachy, to bylo v pořádku. Ty zmetku, chovej se slušně, nebo tě roztrhnu. Madame, přišla paní Šeherezáda. To mě ale nezajímá. Já mám svoje problémy. Poslala mě paní Nadě. No dobře. Tomuhle se říká mozek. A používá se. Tak ho použij. Jinak se ocitneš na ulici. Mm.
Babičko, můžem ukázat Kánovi naše kola? Ukažte. Super. Ale opatrně, ano? Pojď, Káne, jdeme. Zase tak vyrostl, že? Ano. I od posledního setkání. Skutečně. Šeherezádo už je v pořádku, že? Ano, je, má se dobře. To je skvělé, skvělé. Moc nám na něm záleží. Dokončila jsem nákresy zdravotního střediska. Přinesla jsem je, abyste se na ně podívali. Hu. No vidíte, teď se mám dobře už i já. Nemůžete pracovat do noci. Nebojte, ten projekt vám neuteče. Já vím, já jen zapomněla na čas. Je pozdě, dokončíme to zítra. Dobře. Budu od vás potřebovat materiály, které se týkají dokumentace staveb v zahraničí. Chlapi v archivu vám snad pomůžou. Samozřejmě, proberem to cestou, odvezu vás. Nechci vás obtěžovat, pane Zafere. Rád mi zavolá taxíka. V žádném případě, aspoň si popovídáme. Ale ne. Pojďte, už je pozdě. Takže uvažuju o takové budově, která bude mít dva vchody. Co je tohle? To je vstup do polikliniky. Tam by byl hlavní vchod. Nápis zdravotní středisko Ahmeda Evliaolu, to bude nad tím vchodem? Ano. Ať se to už konečně rozběhne. No ostatní se postaráme pak. Je to velmi pěkné. Děkuji vám. Pokud se vám to tedy zamlouvá, začnu připravovat projekt pro magistrát. Jestli se nám to zamlouvá, drahá, od tebe to bude výborné. Skvělý projekt, Šeherezádo. Vedle tolika práce jsi našla čas i na tohle. Zdravotní středisko je pro mě důležité. Proč myslíš, že nemám čas? Přece ta svatba. Prý jste si už koupili dům, četla jsem to v novinách. Gratuluju vám. I když dům je slabý výraz. Je to spíš malý palác. Ať se vám tam dobře bydlí. Hodně štěstí, drahoušku. To nestojí za řeč, Fizun. Je to jen dům. Ty asi ráda přeháníš, jako novináři. Vůbec nepřeháním. Viděla jsem fotku. I tu obrovskou cenu. Proč teď vytahuješ tohle téma, Fizun? Řekla jsem snad něco, mami? Říkám jenom to, co jsem četla v novinách. Jakou hudbu si pustíme? To je jedno, vyberte něco. Tak to ne. Řekněte, co máte ráda. Já to nechám na vás. Tak fajn. Ticho bude asi nejlepší. Určitě. Máte hlad? Ne, ani ne. Já velký. Měla jsem si zavolat taxík. Ztrácíte se mnou čas. Můžu tady vystoupit? V Jistinu otevřeli novou italskou restauraci. Botticelli. Byla jste tam? Vaří tam skvělé ravioli. Pojďme tam. Děkuji, ale já... Máte je ráda? Pane Zafere... A mají tam víno z Itálie. Ze Sicílie. Mladé víno. Trpké, červené, je vynikající. Bude se vám tam líbit. Je to kousek odtud. Přestaňte, pane Zafere. Nedělejte to, prosím. To nemá význam. A víte to jistě. Vím a dost se bojím. Bojíte se? Čeho? Že pak neodolám. Myslíte si, že já se nebojím? I já se bojím, Melek. Ale když nejsem s vámi... Tak jeďte domů, pane Zafere. Prosím, jeďte hned teď domů. Tak dobře, udělám to. Dobrou noc.